Wow. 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 Někdo mi to screenshotněte, jak jsem dal těch 7 damage z té brokovnice a jak jsem nemohl editovat. Ahoj, já, Expired, vás vítám u highlightu z 12-hodinového streamu. Společně se Shotgunem děkujeme za podporu při minulém videu. No nic, zatím tady pro vás mám autistický taneček, který Shotgun udělal kvůli vinu, tak sledujte a hlavně nečůrejte na své obrazovky smíchy, počkat, co jsem to řekl. Ten vypadá, že je solo. Aha, tak asi není. Yeah, boy. Díky za lepší jemku, frére. Kde máš své spoluhráče? Jen si počkej, ty hajzlíku. Ať se mi zjeví, lol. Ať se ti zjeví jako džin z láhve od vodky. Taky. Tak fialovou taktikálku nebo tady tuhle? Jako tahle byla docela dobrá, jako? Aha. On má asi sniperku, co? Aha! Dal jsem mu hlavu a hit. Počkat, ty jsi mu hlavu nedal nebo snad jo. Podíváme se na to společně a zpomaleně. Ne, žádná hlava, Shotgun si jenom vymýšlí, aby byl dobrý. Dobrý je knok. To je fialová boltka. Neříkejte to Expiredovi, že jsem vypil slurp. On by se zlobil. Tak za tohle mi zaplatíš, Shotgun, jo, za ten highlight i za ten slurp XD.
On si mě fakt nevšiml, on se podíval na mě a nevšiml si mě. Jak si myslíš, že někdo vzadu nežíš? Pomohl jsem vás! Teď vy! Do řiti! A... Ne, nebudeme si mutovat na Discordu. Ty krávo, to je nahla. Když jeden z nás bude infektit, ty vole, ruky. Aha, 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 to je zajímavá hra, dobrý. Už se v pohodě, user Mikes. Hi guys. Jak se mluví do hry? To je složitá hra, žiješ? Ano, žiju, zatím ještě žiju. Míram zevnitř. Teď zevnitř umírá shotgun, takže jedna like rovná se jeden prášek pro shotguna, aby se uzdravil. To jak řekl, umírám zevnitř. Takže tohle by měli být Češi teda, jo? Tak jo. Tak to jo. Jakože je to zajímavý, no. A čekal jsem od toho víc. Tak, počkej, já ještě nemůžu mluvit. Nice. Proč se... Ježišmarja, ten má tak teplej hlas normálně. Testing. 1, 2, 3. Hi guys. Hej. Počkej, to je blbost. Já jsem kdysi dávno jsem byl na těch CSGO stránkách. I jakože na Facebooku, jak jsou. A oni tam chtěli někdo půjčit účet, tak jsem mu půjčil účet a on cheatoval, no. Mohlo mi to dojít, ale já jsem byl ještě malej. To jsou... 3 roky zpátky, ne?